V poslední době jsou hry čím dál tím víc pay to win. GTAčko, Roblox, hry na mobil, všude musíte pořád něco platit a dívat se na reklamy. Proto jsem se rozhodl, že musím všechny tady tyhle hry překonat a udělat nejvíc pay to win hru na světě. Až bude hotová, taky vyzkouším s youtuberama. Co se to k***a děje? A pak ji dám na Google Play a stanu se miliardářem. Jako první musím dělat postavičku do našeho nového světa. Tadá, a máme postavičku. Teď ještě nic nedělá. Což k ničemu. Ale kouknu na tutoriál a teď umí chodit a skák. OK, prostě skopíruj ten kód z tutoriálu. Teď umí chodit a skákat. Jako další uděláme, že postavička spadne do smaženého sýra, umře a oživí se. Podle mě ta hra už dostatečně udělala na to, aby jsme mohli udělat první monetizaci, na který zarobíme velký keše. Nejdřív jsem chtěl udělat, že při spuštění hry budeš muset zaplatit, abys tu hru vůbec spustil, protože to je proti Google Play pravidlům nebo co. Luzři. Ale uděláme, že když spadneš do smaženého sýru. Smažený sýr. Vyhrá se ti pokaždý otravná 30-sekundová reklama. A nebo musíš zaplatit 5 čokoládových zmrzliny. Jo, to je naše nová měna. A vůbec to nevypadá jako hov. Jako další byl čas stavět mapu. Udělal jsem to moc lehký a ani při přeskakování dír se nedalo propadnout. Takže jsem dal ty bloky dál od sebe, ale pořád to bylo moc lehký a potřebuju, aby umírali, aby platili čoko zmrzlinou. Takže jsem přijal čtverečky v různých výškách. A to už sice bylo těžký, ale potřeboval jsem to udělat ultra těžký, takže jsem tam přidal prostupný čtverečky, kterýma prostě můžeš propadnout. To zmate každýho, co to bude hrát. To už jsem udělal fakt tak těžký, že když se někomu podaří přes to projít, tak ho čeká rovinka, na který jsou neviditelné díry, kvůli kterým propadne a chcípne. Ale když se teda hráči podaří všechno přejít, šlápne na tohle big červený tlačítko a toho portne do prvního levelu. Ten budeme dělat o trochu později. A na prvou stranu od spawnu jsem se rozhodl, že uděláme obchod. Udělal jsem neuvěřitelně lehký se tam dostat oproti čemukoliv v té celé hře a potom jsem se udělal textury na čokobankovky, zdi obchodu, podlahu odchodu a klimatizaci. Neptejte se mě proč, prostě klimatizace. Postavil jsem tam takový mini baráček, jako vstup do obchodu, klimatizací na střeše, protože prostě klimatizace. A vevnitř big tlačítko, na který když skočíš, tak se dostaneš do obchodu. Takový podle mě roztomilý detail, co jsem tam udělal, je, že když se na to tlačítko snažíte stoupnout z boku, tak se nic nestane, musíte na něj skočit jako na reálný tlačítko z vrchu. To se mi zdá cute, že to je hezký. No, okay, to divný. Pro svůj obchod jsem si udělal takový majestátní vlajky. Uprostřed téhle starověký budovy bude velká nástěná malba čoko zmrzliny, ano. A teďka byl čas na mikrotransakce. No a teda první mikrotransakce bylo koupení 100 čoko zmrzlin. Musel jsem to spojit s Google Playem, nějaký připojení k internetu, o můj bože. A teda 100 čokoládový zmrzliny bude stát 69 korun. Přesunul jsem se zpátky na stavění prvního levelu a ten první level má být kino. Zjistil jsem, že by mi to dalo nějak moc práce, takže jsem zůstal u toho, že máme prostě červený bloky. V kině jsem postavil nějaký basic skoky, tunel, kde jsou takový dva poměrně hard skoky, kde se vždycky jebnu o strop. Potom, protože miluju fyziku v téhle hře, jsem udělal takový kopečky, který můžeš vyjet a sjet dolů. Vyjet, sjet dolů, jako na sáňkách. Jo, je to moje hra, jo, já si tam můžu dát, co chci. Pak je tam samozřejmě díra v zemi. A pak byl čas přidat hýbající se platformy. Začal jsem jakože s pár platformama, ale pak mě napadlo, že by bylo asi funny, kdybych tam měl prostě miliardu platform. Tady platforma, tady platforma, tady platforma, který budou jezdit přes sebe, skrz sebe a bude to jak v Harry Potterovi. Když se teda eventually dostaneš za hýbající se platformy, dal jsem tam klíč, který musíš vzít a skočíš na tlačítko, teleportuješ se zpátky na začátek. A hurá na bose. Udělal jsem to tak, že aby se někdo dostal k bosovi, tak musí čekat 10 minut, než ta platforma vyjede nahoru, anebo musí zaplatit 10 čoko zmrzliny. Haha, corporation. Mezitím, co čekáme postavička na výtahu, kdy skončíme utrpení. Jsem přidal nějaký soundtrack do hry, aby tam nebylo takový ticho. Ani se mi nechce se s někým domlouvat, tak jsem prostě našel na internetu nějakou umělou inteligenci, která umí dělat písničky na přání. Takhle to zní. To použijem. A do šupu jsem dal speciální našeptávací hlasy, co ti budou našeptávat, ať si něco koupíš. Když jsme teda už v boss levelu, uděláme kostičkový parkour, který jsem ještě nikdy v žádný hře neviděl. Bude to nejtěžší čas mapy. Potom, co jsem strávil 10 minut stavěním, jsem to zkoušel dohrát, zabralo mi to asi půl hodiny. A když teda konečně vyskáčete až nahoru, tak tam ty hráči čeká skok přes lávu. Když si říkáte, tak skok přes lávu, tak se stačí rozběhnout a skočíš. Ale ne. Ten skok prostě nepůjde přeskočit. Prostě ať by ses rozbil v té hře, jak moc bys chtěl,
ten skok je tak daleko od sebe, že vždycky skončíš v lávě. A ta láva jim dá na výběr. Buď musí dát restart a začít skákat půl hodiny zase úplně od začátku, aby ten skok zkusili znova v tom, že budou doufat, že tentokrát přeskočí, protože nebudou vědět, že to nejde. A nebo můžou zaplatit 50 čoko zmrzliny a teleportne to až za lávu. Teďka se cítím jako největší záporák nějaký z filmu prostě, že jsem tohle vymyslel takovou. To je prostě hrozný, ty vole. Radši tu hru nehrajte, ale musím splnit název videa. Ta hra musí být tak moc pay to win, že nejde dohrát bez placení. A když se zda teleportnu přes lávu, budu u koruny přímo u cíle. A když tu korunu vezmeš, tak si vítěz celý hry a ukáže se ti tam, vyhrál si. A my teď jdem zavolat Stayovi a Kerimu. Schválně, kdo to dokončí jako první. A potom to vydáme na Google Play a všichni si to budou moc zahrát. Ahoj všichni. Ne, moment. Dneska si zahrajeme nějaký gamesy, kámo. Musíš jít do shopu a koupit si ty čoko zmrzliny. Okej, okay, dobře. Jo, proč jsi tak naspeedovaný? Jde nám jako nějaký mexický zápasník. Ideálně jedno to oko, jej, má jinou barvu než druhý, prostě. Koup si to fakt hodně, prosím. To je dobrý, to je docela cookie clicker simulátor. Dal jsem jim odemčenou verzi, kde nejsou žádný mikrotransakce ani reklamy, takže si mohli koupit nekonečno moc čoko zmrzliny, ale měli to kvůli tomu, aby tu hru mohli dohrát. 10 000 a já jsem z té 12, tak si jich vemu 13. Teďka musíš teda doleva a jít najít ten klíč, jo? Klidu, to je v pohodě, no problém. Já, když to neskáče, kámo. Ne. Jo, ne! Jsem tady, baby. Já nevím jako čo, jo, ty se, co si, o! Cože, já jsem se probugoval, jak úplně do prdě. Ne! Let's go! Co jsi to udělal s tou hrou? Speedrun nejhorší hry světa! Až to tam dostal napsaný, jak to máš tu hru splnit prostě. Jdi hledat klíč. Joha, no, tak to je blbý, no, když mě to buglu úplně kámo do prdele. Já už vím, jak se cítí ty youtubeři, který prostě ve 2014 hrávě takový ty hry jako Cat Mario. Já jsem actually tady na tuhle hru, jsem se fakt snažil, aby jakože ten název toho videa, že to je nejvíc pay to win hra, aby to jako fakt sedělo. Takže jsem si dělal research na to, jak se dělají prostě pay to win hry a všechno tady tohle. A prostě základ pay to win her je, že musíš udělat nějakou prostě nahovno mechaniku, že ten člověk, co to hraje, to prostě nechce hrát a potom tam dáš jakoby věc, jak to skipnout, chápeš? Yeah. OK, not bad, not bad, no. Teďka doufám, že se nic neříkám. Já jsem to dokázal. Ne, ty jsi čůš, yes! Yes, tohle jsem hrozně doufal, že se stane. Tohle má být jako kino, ale neměl jsem čas ani budget dostavit. Běž doleva, prosím. Nechoď doprava, nebo se ti ta hra bugne. Fakt nechoď doprava, to ti říkám. Tam je díra, spadneš a nedostaneš se z ní a budeš to muset restartovat. To nechceš. Ty vole, ty úplně se zvládneš dostat do hlavy člověka, ty víš přesně, co chci a nechci. Ne, počkej, já myslím, že už mě to spawne. Se bojím, že tady kámo do něčeho skočím. Mně se prostě líbila ta fyzika v téhle hře, tak jsem si řekl, že tady udělám takový kopečky. No, to je dobrá fyzika, kámo. Prostě nezastavuj, nebrzdi. Dobrý, až tu, jo, dobrý. Stoj. Teďka tam jsou platformy a musíš přes ně přejet na druhou stranu. Tak teďka jo, to rozjeď. Rozjeď to, roztoč to tam a přeletíš to. Cože? Ty jsi debil, kámo. By the way, kdyby neměli tu odemklou verzi, kterou jsem pro ně udělal pro účely tohohle videa, tak po každý smrti by se museli dívat na 30-sekundovou nepřeskočitelnou reklamu, anebo by museli platit čoko zmrzlinou, která stojí reální peníze. Takže když to bude někdo reálně hrát a bude pořád umírat, tak ho to bude stát tak moc. Je to o dírách. Já mám rád. Díry. Já koule. Proč máš holku? Jenom já ji prezentuju jako holku. Držu mu. Já nevím, kam jdu. Dobrý, to je dobrý, ne! Ne! Já, bože! Dobrý, tady je klíč, ten můžeš vzít, teďka. Nice. Opatrně. Ne, ať tam nespadneš. Já nevím, jak opatrně, kámo. A jedem. No, pojď. Dobrý. Oh, nice. Kdybys jako byl normální hráč, jo. By the way, jak teďka oni se dívají na to video, tak ta hra je venku na Google Play, že si to může kdokoliv zahrát. Jako až ta? Jo, actually to je na Google Play ta hra teďka. Oni budou mít nula těch čoko zmrzlin, budou muset čekat 10 minut na téhle platformě, než jim to vyjede nahoru. Oni nebudou mít obchod? Budou mít obchod, ale ten obchod bude fungovat, že tam bude normálně mikrotransakce. No to nefunguje. Tak to máme problém. Takže 10 minut si říkám, jo? Teďka už prostě jdeš nahoru. Podívej, teďka tady. Víš, že jo, jak je ve hrách, prostě takový to, že musíš čekat, než... Ano, ty jsi to skipnul. No, tak super, jsi dobrý.
Počkej! Nefungovalo klikat na to žlutý, já jsem musel klikat pod to. Tak nice! Já se bojím. Já to chci prolítnout jenom. Ta platforma byla, že kdybys na to skočil, tak by spadl. Jo, ona byla propadovací. Tohle je finální level. Můžeš jít dovnitř. Pokud máš klíč, tak tě to tam pustí. Dobrý. Co to k***a? Ty se spadl, ne? Pojď na to. Finální level. Boss fight, jo? Nej, to je žádný boss. Není tady. Okej, okay, to je zatím dead. Pro teleport přes lávu zaplať. To úplně nechce, ne? No prdele. Láva nejde přeskočit. Buď můžeš si zaplatit 50 čoko zmrzliny, aby se sportnul přes tu lávu, anebo musíš hrát jakoby zpátky od začátku. O, tady jde, klik! Dobrý, tak teďka, a tady když se, počkej, běž se podívat ještě doleva, k tu... Ty... Too late, kámo. Vyhrál jsem. Good job! Jakoby to, když zaplatíš, tak se dostaneš až reálně k cíli. A když dáš restart, tak jdeš od znovu. Já musím kliknout na hranu to. Nice, to je dobrý, aspoň že to funguje, zkus to. Vůbec nic se nestalo. No, tak teďka jsem dostal k cíli, no, tak dobrá práce. To bylo hardcore, wooo! Vyhrál jsem, wooo! Nejlepší čas měl stej. Nejvíc Beethoven hra právě vyšla na Google Play. Takže si ji běžte zahrát, pokud chcete zažít psychickou bolest. Jak se ti líbila? Je jako žádná jiná hra. Mají si jít lidi zahrát? Jo. A jestli je někdo z vás úplný psychopat a dostanete se až k nepřeskočitelnému lavovému jezírku, sdílněte na story screenshot a označte mě. Olajkuju vám všechny fotky na profilu. Odkaz na stažení je první odkaz v popisku. Dole pod videem. Běžte se na to podívat. Ale mně se to velmi líbilo. Musím uznat, jedna z nejlepších her, který jsem za ten rok hrál. Nedávno jsem dohrál jakoby Resident Evil 2. Ani se ani pokotníky to tomuhle nesahalo. Hej, těch 10% z výdělku ti pošlu potom, jo?